Florbalové utkání s výsledkem 5-11 nenechal diváky chladným. I přes prohru domácího týmu návštěvníci neváhali a podpořili svůj tým hlasitým fanděním. Kralupští Vlci si však svou chybu uvědomují a jsou připraveni na ní pracovat. Průběh zápasu z naší strany si myslím, že byl dobrý. Bohužel jsme se nedostávali do toho zakončení a soupeř proměňoval všechno. To byl velký problém. Věděli jsme, že Kobylisi jsou silný soupeř. Taky jsme k tomu tak chtěli přistoupit. Bohužel se nám nepovedla první třetina a tam jsme inkasovali hodně branek. Trošku nás to položilo a to asi rozhodlo. Určitě do budoucna chceme zlepšit zakončení. Máme poměrně nový tým, který jsme obměnili mimo sezónu. Takže si to ještě trošku sedá, ale věřím, že do příští zápasu budeme silnější a že nám tenhle zápas hodně dal. Titul nejlepšího hráče zápasu získal mladičký Honza Suk. Střelil dvě branky a dalším dvěma úspěšně nahrál. Přiznám se, že jsem tam nechal všechno, takže jsem rád, že jsem dostal nejlepšího hráče. Samozřejmě je to týmový výkon a nejlepší hráč. Tak říkám, jsem za to rád, ale myslím si, že celý tým by měl být ohodnocený, že jsme dopadli dobrý výkon. Bohužel nedokázali jsme tolik zakončovat a to nás stálo zápas. No. Golman nás vychytal a do příště to snad zlepšíme. Ani neúspěch v nedělním zápase nesebral mladým florbalistům naděj a úsměv zertů. Další zápas je čeká v neděli 23. října, kde se Kralupy Wolves postaví proti florbalovému klubu Barakuda Slaný. Pro Kralupy TV Markéta Fridrichová.